Miliardářská loterie Eurojackpot přichází do České republiky. Už od 4. října budete ve hře o nejvyšší výhry v historii. Česko se tak stane jednou ze 17 evropských zemí, které hrají každý týden o miliony eur. Minimální výhra v prvním pořadí je 10 milionů eur, v přepočtu zhruba 270 milionů korun. Eurojackpot se ale může vyšplhat až na 90 milionů eur, tedy víc než neuvěřitelné 2,5 miliardy korun. Co kdyby to vyšlo, Andri? Ahoj, jsem Andri a patřím do klubu miliardářů. Andri teď zrovna jaksi nemá čas, ale do klubu miliardářů vás pozve už od 4. října. Nejvyšší výhry za necelé 3 roky padly ve Finsku přes 1,5 miliardy, v Německu 2x přes 1 miliardu, pak ve Finsku 800 milionů korun. V loterii Eurojackpot se losuje 5 čísel z 50 a 2 z 10. Vsazení jednoho sloupce vyjde na 60 korun. I v Eurojackpotu můžete vsadit koncové 6číslí sázenky. Eurojackpot je větší, než si vůbec dovedete představit. A pozor, může vám změnit život. Losuje se každý pátek.